Hlavenci u Brandýsa nad Labem postaví novou mateřskou školu. Obci pomůže i Středočeský kraj. Projekt reaguje na nedostatek volných kapacit ve školkách v Prstenci kolem Prahy. V nové školce tak najdou místo desítky dětí. Budeme mít mateřskou školu jednotřídní pro 28 dětí. Bude stát přibližně 32 milionů korun. Dotaci jsme získali ve výši necelých 25 milionů korun. Spoluúčast obce je asi necelé 3 miliony. Čeká nás ještě výstavba dětského hřiště a toho okolí a to předpokládáme, že budou ještě další třeba 2 miliony korun. Díky podobným projektům se o něco zmírní nedostatek volných kapacit, který je v některých obcích kolem hlavního města kritický. Nová mateřinka vznikne i díky návratné finanční výpomoci Středočeského kraje. 4 miliony korun pro Hlavenec je velice vhodná podpora, neboť ne, že by na to neměl Hlavenec peníze, nicméně pomůže mu to v průběhu toho financování, během toho cash flow, kdy nemají ještě proplacenou dotaci z evropských zdrojů, tak na to překlenutím právě pomůže naše půjčka. Hlavenec získal na výstavbu školky dotaci v rámci výzvy IROP. Půjčka kraje je bezúročná a má tedy pomoci předfinancovat dílčí část projektu. Středočeský kraj má na pomoc výstavby školských zařízení připravených několik fondů. Je to důležité i pro předfinancování, protože některé typy dotací musíte vlastně nejdřív tu akci postavit a tu dotaci máte vyúčtovanou až po postavení té akce, což je pro ty malé obce velmi komplikované ufinancovat, ale současně i ta školská infrastruktura je velmi drahá, takže i když obec tu dotaci dostane, tak to spolufinancování je velmi náročné a nákladné a s tím Středočeský kraj pomáhá. Hlavenec má asi 450 obyvatel. Prozatím si v obci vystačili s jednou dětskou skupinou, která čítala asi 12 dětí. Už několik let se ale potýká s kapacitními problémy, proto místní zastupitelstvo přistoupilo k rozhodnutí, že je třeba postavit vlastní školku. Fungovat by mohla už na jaře roku 2025. Jan Varga, Televize Praha.